Česká mincovna v Jablonci nad Nisou dnes srazila unikátní medaile. Tyhle mince by se vám ale do peněženky určitě nevešly, i kdybyste ji měli sebevětší. Jde totiž o největší medaile vyrobené z čistého zlata. Váží rovný kilogram a mincovna těchto vzácných kousků vyrobila jen 50. Každá z těchto medailí stojí 660 000 korun. Pokud byste si například chtěli koupit všechny, které mincovna vyrazila, potřebovali byste peněženku z 33 miliony. A pokud si myslíte, že tohle si koupí málo kdo, jste na omylu. Zájem je velký, prodány jsou z 90%. V loni si jeden ze zákazníků objednal medailí dokonce 10. Zřejmě to nebylo z rozmaru. Investice do zlata se totiž vyplácejí. Před 2 lety, kdy jsme dělali první kilovou medaili, tak její cena byla od nás 500 000. A to zlato šlo tak vysoko, že na burzách je teďka nabízena už za 750 000. Na začátku to jsou takovéhle kotoučky. Po vložení podraznici medaily vytvořili s obrovským tlakem. 630 tun. A následuje samozřejmě ještě celá řada dalších úprav, až nakonec ryzost stvrdí nezbytný punc. Berete si práci domů někdy třeba? No tak ráda bych, že jo. Letošní medaile je vydaná k 50. výročí Římských dohod, počátku vzniku Evropské unie. Proto je na jedné její straně použitý motiv zakladatelů Říma, dvojčat Romula a Réma, kojených vlčicí, a na druhé straně podpisy politiků stvrzující dohodu. O tomto tématu jsme v podstatě neváhali. Razit tyto zlaté rarity bude mincovna i na přes rok. Jejich tématem bude vstup České republiky do schengenského prostoru. Z Jablonce nad Nisou Ivan Berka, Tele.